Dámy a pánové, naším dalším hostem je Hana Wagnerová. Kdo náhodou někdo nevěděl, tak Hana Wagnerová je česká herečka. Dneska přišla v takovém zajímavém jaksi pojednání. Vypadá to... Já to věděla, že to bude tématem. No vypadá to, že malujete. No, vypadá, jo. Ale nemaluju. Ne, tak jste v dobrém rozpoložení, jo, zrekreovaná. No jo. Co? Aha, jsem, jak to víte? Ne, tak to tak odhaduju podle designu. Pardon, Daniel, já bych vám tady nabídnul trošku vědecký vody. Ale to je brilantní H2O. Brilantní H2O. Tak. Já taky dostanu brilantní H2O. Vy taky dostanete. Díváte se na Daniela někdy? No teď. To je klasická spotkařka taky. Teď, prej. Já myslím, jestli se zajímáte o vědu, tak vy jste... Jo, H2O třeba. Ale tak tady jsme probírali, když jste tu byla nesčetněkrát, že jste studovala takový exaktní oblasti jako ekonomiku. Středně ekonomickou, nebo co jste to dělala? Já jsem studovala gymnázium a pak jsem chtěla jít studovat matfiz a ekonomku. Chtěla? No, ale no šla jsem na DAMU, protože... Aha, jo, chtěla, no jo, no tak jako... já chtěl taky dělat matfiz. No, já jsem se dostala na ty školy, ale pak jsem šla jako, dostala jsem se i na to DAMU, tak jsem pak se rozhodla, že to je jako, že v tom je větší... No, tak dostala jste si na všechny školy, jak nebudeme zjišťovat, čím to bylo, no. Co? No, že na DAMU, na matfiz i na ekonomickou. No. Talentem a mozkem. Mozkem? No. No, tady Daniela vidíte poprvé teďko, jako. Já jsem ho viděla v zákulisí, tak po druhý. Ježiš, to je mozek České televize, mozek České republiky. Dostal vyznamenání za zásluhy o vědu. Mně tak nějak jako přijde, že ten náš rozhovor bude pořád o tom Danielovi, že vy ho máte opravdu jako hodně rád. No mám ho rád. No. Děkuju. Já ho tady mám, protože jsem vám ho chtěl ukázat. Tak já ho ráda vidím. Co jsi říkal? Wagnerová nemá tušení o Stachovi. Říkali, Daniel, přijde, já jsem říkal, zavolejte Wagnerovi. Já jsem hrozně šťastná, že to teďka vím, koupím si televizi. Já nevím, kam to vedete. Nikam to. To je u ní běžný, no. Myslím, že jsem to byl takový pohled, zachraňte mě. A pardon, no my jsme totiž, ale, a to je důležitý, v zákulisí, my jsme probrali další směřování Hanky. To je pravda. Po České republice, kde bude se. To je pravda. Jste probrali vzadu. Jasně. No. A jako, proč se to probírali? Protože nás to zajímalo. Nás to zajímalo další směřování Hanky. No jasně, po a republice. A teď už ten kde bude surfovat, doslova a do písmene surfovat. Jakoby úplně mimo. Ne, počkejte. Ale vy jste se zaobírali, kde bude surfovat? No, jasně, no. Přesně tak, kde bude surfovat. Já jsem to jako zkusila dvakrát ten surf, zjistil jsem, že jsem mimořádně talentovaná. A že bohužel nejsme u oceánu. Takhle, začneme, Hanko, tímhle. Kdo vám řekl, že jste mimořádně talentovaná? Já jsem na to přišla sama. Sama? No, tak takhle já hrál výborně na piano, když. No, to když mi řekli, ať tahnu od toho. Ale jakože jste si sama řekla, že jste velmi talentovaná. Wow, podle mě jsem super. No, tak tady můžete surfovat na rybnících. No a to jsme právě tam vlastně začali probírat. Zjistilo se, že existuje nějaká vlna. Že? Ano, přesně tak. U nás na kanále v Budějcích je surfovací vlna. Tak. V Budějcích, ve městě, ve kterém by chtěl žít každý. A to říkal největší vědec minulosti, takhle. Současnosti i budoucnosti. Jste host, můžete si tady říkat, co vás napadne. Jako my vám budeme samozřejmě... V Budějovicích by chtěl žít každý. To je dole, ne? Dole, Budějovice. No, ale v podstatě by se dalo říct, že to je takový střed. Vůbec. Pak mě zaujalo, vy jste byla v té Americe, že jo? Mm-hmm. Jak dlouho jste tam byla? Já jsem tam 3 roky vlastně jezdila sem a tam. Jezdila sama tam. No a tady mě zaujalo, že říkáte, že oni například provozují dating. No. Mohla byste mi to vysvětlit? Já jsem taky z toho byla překvapená. Tak to jako znamená, že, že vlastně třeba jdete na rande v pondělí třeba s Jennifer,
v úterý třeba, jo, teď já neznám žádný už americký jména, s nějakou Anou, ve středu s Terkou, ve čtvrtek s Pavlínou a vlastně je to jako v pořádku. A, a takhle to třeba praktikujete klidně třeba 2 roky, do té doby, než si s jednou z těch holek jako řeknete, že jste teda jako exkluziv. Jako. A nikomu to nesmí vadit. Ne, nesmí, nemělo by. Nesmí, jako vlastně nesmí. Je to takový jako nepsaný. No tak jednak to, co jste popsala, to je narvaný týden teda. Ale... To je problém. Dobře, takže jako tím chcete dát najevo, že to není, že jdu na rande. Jako, na rande nemáte asi nemáte představu, že se sejdeme a jdeme se projít. Ne, to normálně tohle právě děláte. Jdete se projít, jdete na rande, jdete do kina, pak si dáte pusu třeba i a jiný věci, no. A další den to samý, ale zmařenou. Nepočkejte. Ale asi jak si ještě dál, než tam, co jste začala. Je klidně i dál, no. Že jo? No. Čili, no tak to je to, jak se u nás říká, přítelkyně s výhodami. No, ale máte jich třeba jako 10. No, přítelkyň můžete mít taky. Já jsem nevěděla, že se to u nás dělá taky. U nás se to dělá taky? No, přítelkyně s výhodami. Já nevím, to znáte tenhle termín? Máte to? To není téma, ve kterém já bych se dokázal orientovat, pardon. To není žádná věda. A přítel s výhodami, no. No, to znamená, výhoda je, že si jako dáme, co můžeme, všechno, ale je to přátelství jenom, bez závazku. Bez té exkluzivity. Čili no, v Americe tomu říkají dating, jo. V Americe tomu říkají dating, no. Jo. Vidíte, no. A jak jste se to dozvěděla? No. Máte takový dlouhý smích. Jak jste se to dozvěděla? Tak dozvěděla jsem se to tak. Bylo mi to řečeno. A se pak směje, jsem... aby se dostala jaksi čas na odpověď. Přesně tak, dobře jste to, dobře jste to. Prosmáce k odpovědi. No. Ano, takže já si ještě vezmu zase čas. Já si ho ještě vzala. Jo. Já se tak nebudu smát před otázkou. Ještě bych potřeba přece se v tom trošičku jak vyznat. Tak, no. Ne, tak jak jste se to dozvěděla o tom no, tak dozvěděla jsem se to, protože... Mluvíte čím dál vyšším hlasem, mějte se jo, já to na sobě taky pozoruju. Já to na sobě taky pozoruju. Úplně říkám, pane bože, to už veš nejde. Takže já jsem byla tam na rande s jedním Američanem. Mm-hmm. A tam jste... Jako datingovka? No, to jsem nevěděla. Jo, to jste nevěděla. No, to jste nevěděla. Ale co jsme šli na dating, tak jste o oktávu vejš. No. Já vím. Já si dám H2O a já to mi taky koupí nějaký čas. No. Tak, byla jsem prostě na rande s jedním Američanem. No. Jo. A on prostě se normálně jako tak mluvil o nějaký jiný holce. A já říkám, taky jsem udělala takový... Já bych se tam, vy máte... Udělala jsem takový hrozně dlouhý, protože jsem to potřeba nějak jako dát do těch šupičků. S váma se dá prochechtat několik úplně let. V pohodě, jako. A většinou to opravdu znamená, že pak přijde rána. A pak mu teda říkám, jako, to je teda zajímavý, ty o té holce mluvíš tak jako, kdyby teda se s ní taky byl na rande. A on říká, no tak jako, of course. Bylo včera, no. A já, no, to on říká, to bylo včera. A já úplně zase. Hrozně dlouhý čas a pak říkám, to nerozumím, tak jako dneska se mnou včera tady s Anou a on teda taky si vzal čas, taky ho. A pak prostě říká, no takhle my to v Americe děláme. A pak já jsem měla takový jako, jo, zase to už nebyl smích, a byl takový nádech. A pak byla hrozně dlouhá řeč. To musím říct, že to jsem se byla hrozně pyšná. Moc si ji nepamatuju, protože já mám většinou, když to dojde do tohohle momentu, tak já pak mám takový jako rudo před očima a něco říkám, jako. Jo. Jsem tak říkala. On byl takový menší. A pamatuju si, že mi poslední věta byla, tak to teda ne, já jsem královna a zasloužím si, aby ses ke mně takhle choval. A odešla jsem. A byl tam ještě, když se to říkala? Jo. Byl tam a on mě jako od té doby mě miluje. Je to 3 roky a miluje mě od té doby. Jak to víte? No, protože mi furt píše. No, píše. No, to je pravda, no. Má lásko, miluji tě, no. Naškrábnete za minutu. Druhá taky. Možná to má předepsaný, jenom tam dává podpisy. Ne, on mě miluje mě, ale já říkám ne. A vy o něj nestojíte? Jo? Vůbec. Byl na rande s Anou a to, promiňte. No a tak vy jste měla nějakou známost, to taky padlo, že vy jste nějaká vybíravá, nebo co, no? Jsem. Co? Jo. Nebo oni odcházejí, nebo jak je to? Já jsem vybíravá. Jo. No. A co byste chtěla, jako? Všechno. No ne, co to je všechno? Co já s Danielou úplně se úplně rozházil. Jste se úplně rozházil. Mě to jako fascinovalo. Já to, jak to mám tady takhle z profilu, jo. Tak Anka dělá úplně úžasný prohnutí rukou. No dělá. Úplně, to
je jako fenomenální. Já mám toho tolik, co nabídnout. Pohyb. Smích, co trvá 10 minut, tohle umím. No. S druhou rukou. A ten inzerát se píše sám teda. Ale ne, tak samozřejmě to vybíravá být můžete, no ale tak je tam vždycky otázka toho, jestli ty kritéria máte nastavený správně, to, že jo? To asi ne. Co? A dokonce teda musím říct, že vaše žena mi jednou řekla, a to nechápu, jak se tohle mohlo stát, tak mi říkala, myslím si, že pokud jako nějak jako se zpomalíš a začneš mluvit jako menší kadencí, tak si možná jednou i najdeš kluka. Jak jste odpověděla? To jsem přesně byla moje odpověď, tohle to. To jsem si tak představoval. No, tak podívejte, moje žena je mistr výběru. No jako, to jste se obrátila skutečně na kvalifikovanou. Ne, tak mě to jenom napadlo přece, že jako možná některý z těch hlavních kritérií máte nastavený špatně a proto pak jako nejste spokojená. Taky se musíte uskromnit někdy. Ten chlap může mít nějaký nedostatky, to víte. Vůbec, vy jste dokonalej. Já vím, ale to jsme my dva, ale no jinak. No právě, je to možné. My taky umíme jíbat ušima a takovýhle, ale... Ne, ukažte. No, ale to jsme tady dělali, ne, to jsme dělali, tak si to pak puste v televizi, tam to bude. Tam to bude zpomaleně ještě, ale. Ne, ale nikdo není dokonalý, to víme, no, ale tak někdy člověku něco vadí víc, něco míň, tak co třeba vám vadí víc, jako? Nebo na co jste trošku alergická? U mužů, myslím. U mužů? No. Tak nejdůležitější je humor. To je nejdůležitější, no to jo. Máte pravdu. Humor, inteligence, charisma, jo. Přemýšlivá pauza. Ale to vypadá, neměli jste v šatně drogy minule? A tohle přesně říkala vaše žena taky, no. Jo. Že právě bych měla zvolnit, že vypadám, když beru drogy. No. No ne, ale já to slýchám často. Tak takhle, jako já nejsem úplně jednoduchý, jako... Ne, to si myslím, to mě teď napadlo. No. Jste si vědomá toho, že je to s váma komplikované? Jo, to totálně. Jo. Co je taková váš největší nedostatek, podle vás? Myslím si, že jsem taková, jako, když to řeknu hodně jemně, tak jsem tak jako emocionálně lehce nestabilní. Nestabilní emocionálně, jo. Čili nečekaný pláč? Ne? Nečekaný pláč, nečekaný jásot, pak jako zase nahoru dolů, teď je to všechno barevný, jako pak je to všechno černý. Ale vyčerpává. A já potřebuji, aby tomu ten muž rozuměl. Jo, tak takovej není. Hana Wagnerová! Jo, ano, H2O. Rozumíš, že H2O. Tady.